Miluješ hokej a myslíš to s ním vážně? Chceš hrát v Americe? Máš na to? Musíš se ukázat těm správným lidem. V červnu je tvoje jedinečná šance. Ukaž se americkým scoutům u nás doma. Poprvé v historii nemusíš létat za oceán. Scouti juniorských soutěží budou v Kralupech nad Vltavou. Hledáme talenty mezi ročníky 97 až 2002. Ty nejlepší dostanou příležitost hrát a studovat v USA. Máš šanci, teď je to na tobě.